Ja mám sedek ponožky. Já mám takovou divnou Tak to jsou trapný. Vyspat se s velrybou, vyspat se s želvou, vole. Tak sorry, ale... Povídej. Co mám povídat? Něco jako zdar, vítejte u novýho videa, dneska si zahrajeme hru, která se jmenuje To nebo to. To si najeb. Tohle dělat nebudu. Tohle dělat nebudu. Hele, na tvým starým YouTube kanále si pozdravit lidi uměla. Já si myslím, že tvoje skilly z mládí ještě existují. Sledujte můj Instagram, sledujte její Instagram. Ano, prosím. Vyspat se s želvou, vyspat se s velrybou. Vybíráš. Je to v ženském rodě, vyber si sám. Ta želva je malá. Ejakulovat hřebík. Cože? Močit kameny. Já nechci ejakulovat hřebíky, ty vole. Močit kameny, ty vole, bych si rozbil hajzl. Dušičky nebo Halloween, ty vole, jaký dušičky, vole, česká p***ovi, ty vole. Hej! Tak kdo tady má prořízlou hubu, vy? Já už to nechci rozodpovídat, že lva je moc malá a velryba je moc velká. Malá? Viděla jsi někdy ty gigantický mořský želvy, vole? Nepočítáme mojí sixí, která chcípla. Cože? Ty jsi měl želbu. Včera jsem ti o tom říkal. Ne, neříkal. To je koko. Don't happy, be worried. Co si tady vymýšlíš? Nedá do konce života hry, ty vole. Neposlouchá do konce hudbu. Hry. Pro holky to je hudba, pro mě to jsou hry prostě. Být muž a mít menstruaci, být žena a mít možnost ejakulovat. Já si myslím, že je lepší, když bys... ...než když já bych měl krámy. Ha, jo, co jo. Mít omezený seriály přístup... a filmy. Neomezený, jo. K novým počítačovým hrám. Dej ten nožic k sobě, to není vůbec pohodlné. Ty vole, jdi... Pamatuješ, když jsme tady rozbalovali kámo, iPhone, ne? Já ti dám takový kámo, že se to posere. Víš, 3 dny bez jídla jsem udělal. Bez jídla. To zvládám. To já v klidu. Dal. Jak to mám vědět? Ty nevíš, co jsou Windowsy? To je na počítač, ale já to... Operační systém počítači, no. No, spíš, jak jsem vtrál. Umět mluvit se zvířaty, umět všechny jazyky světa, umět všechny jazyky světa. Ale i to zvířata. Představ si, že umíš cigánsky. Být pirát, nebo být ninja. Povědej. No, to modrý. Ninja. Jo. Když ty seš, vole, komunist. Povědej. Ty máš něco mezi. Říkám, že máš něco mezi. Do píči. Kurva! Tohle se se mě prdala. Počítaš, nebo holka? Co když mám přítelkyni? To je to samý. Co když mám ženu? Už má krámy. Cože? Prostě nejseš holka, seš žena, takže jakoby... Ne, já si prdila, stejně já mám notebook, takže jakoby každý den přibrat 1 kilo, nebo každý den zhodit 1 kilo. Takže bys za rok zhubla 365 kilo. Podívat se na dno oceánu, podívat se do vesmíru. Slato! Do vesmíru se chci podívat, já chci být kosmonaut. Tak na to klikni. Mí partnerku, která není vůbec přitažlivá, ale bude tě milovat a... Bude k tobě věrná, nebo mít partnerku, která je nádherná, ale nebude tě milovat, já nemůžu. Jelikož já mám ženu modrou kleť. Já chci být čmoula. Já nechci být čmoula. Já chci být čmoula. Prosím. Prosím, budeme šmoulovat. Budu šmoulenka. 69. Slané nebo sladké? Sladké. Čokoláda. Morče. To je pro tebe, protože já ani jedno neměl. Já měla mor.
Víš, že tady je mikrofon, který tě snímá, vole, nejsem tady já, takže mluv do něj normálně. Já nechci, nej mě vín. Klasika. BMW nebo Mercedes-Benz. Mercedes a 1.20. Dobře, jdeme to točit dál, sami. Takže, nikdy nemít možnost se nikoho dotýkat. Nemít možnost s nikým mluvit. Mě by se hodila teď druhá webka, abych ji namířil sem. Ne. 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 Jau! Ty vole, zlato. Počkej, já si to tady musím vyrovnat krásně, že jo, ať máme druhý pohled. Počkej, já si to tady dám na mé. Hej, počkej, tady o tu třeba pohled. Nevědět nic o historii partnera. Tady se poznáš. Hradec Králové, Pardubice. Sorry, mente. Pardubice. Jdi do p***e, jsem vyměním milion p***us. Jdi do p***. Vypít sklenici moči, vypít sklenici vroucí vody. Chcanky. Smrtelně žít bez potřeby spánku. Žít věčně, ale s potřebou spánku. Žít bez potřeby spánku. Uvědom si, že my už teďka třetinu života strávíme spaním. A v dětství je to polovina dne. Někdy 12 hodin, že jo. FIFA nebo NHL. Žít s hezkou holkou, která je hloupá. Abo žít s šerednou holkou, která je chytrá. Hezkou holkou, která je hloupá, to máš doma. Koukejte na to. To je jako zvíře, vole, jak má být tohleto. Android nebo iOS. Zlato. Co máš radši? Má radši iPhone, teď se ho vzala do ruky. Ale používám iOS, takže... No nic. Jak se tu mějte. A zatím. Čau. Ty neumíš pozdravit.